vás, princezno. Doufám, že dnešní den bude i pro vás tak významný jako pro mne. Pro nás. A pojď přece pozdravit princeznu, která může být i vzorem mužům na trůně. Nemluvím-li o nás ženách, jež zastěňuje svou krásou i duchem. No. Doufám, že se vám náš ples bude líbit. Máme tu znamenité hudebníky. A kuchyně. Kuchyně je přímo výtečná. Prosím, princezno. Váš první tanec. Copak si někdo může vybrat ženu na celý život za jediný večer? Věci nejsou vždy podstatné. Co prosím? Ta hudba a kuchyně, o nich jste mluvil přímo s nadšením. Vy snad máte něco proti hudbě? Nebo se vám nelíbí náš jídelníček? Líbí ovšem. Ale když někdo váží tak dalekou cestu, pak chce víc. Co je to víc? To byste měl vědět vy. Jako hostitel. Spíš host. Stejně jako vy. Host je už není možno nepozvat. Etiketa. Urážíte mě, princi? To by mě ani ve snu nenapadlo. Ostatně, vy v mých snech jaksi nebýváte. Můj kočár! Co se stalo? Princese se... Nedivím se mu. Žádné princezně se ve tváři nezračí i krásná duše, tak jako princezně Margaritě. Zní-li to troufale, odpusťte. Vám není co odpouštět, musíme vám děkovat. Projížďku od projížďky rozkvétá. Jsi den ode dne krásnější, jak to děláš? To je tím, že teď mám všechno ráda. Kytky i zvířata, oblohu i slunce. Na někoho si zapomněla. Tobě vadí, že je to tvůj přítel. Právě proto mu nemohu přát nikoho jiného než tebe. Jen když vidím, jak jste oba šťastní, začínám také toužit po lásce. Nebuď smutný. Stačí si vybrat. Podívej, co je tu princeze. Jsou veselé, vtipné, krásné. Zdají se mi příliš hlučné.
Jen ty a Margarita jste královnami mého srdce. Ještě nikdy s nikým se mi tak netančil. Ještě nikdy jsem vás tu neviděl a přesto mi připadáte známá. Odkud jste? Zdaleka. A máte pravdu, známe se, i když představeni jsme si ještě nebyli. Ta kráska je mi povědomá. Ale nevím, jestli jsme ji zvali. Bratr je okouzlý. Nezvali. A nedivím se mu. Ta okouzlí každého. Tedy i vás? Vy ji snad znáte? Jistě, princezno. Mě okouzluje už 18 let. Byli mi 3, když se sestřička narodila. Vyrůstali jsme spolu. A od té doby, co nám rodiče zemřeli, vládneme společně v největší lásce a shodě. Smím doufat, že o půlnoční večeři usednete po mém boku. Bohužel, výsosti, mám svoje povinnosti. Po tomto tanci odjíždím. Nepustím vás. Leda, když mi slíbíte, že vás budu smět doprovodit. Slyšela jsem, že zásadně necestujete. Že všichni jezdí za vámi jako za sluncem. Mé slunce jste teď vy. Řekněte mi, kde vychází. A kam zapadá? Teď chápu, proč jsem ji měla ráda hned od počátku, tak jako sestru. Musím jí to říct. Ne, prosím. Ještě ne. Ona chce dohrát svou hru až do konce. Mohu vám oběma nějak pomoci? Výsosti? Odjeďte zítra časně ráno s námi. Přijměte pohostinství v našem království. A bude-li se vám tam snad líbit? Uvidíme. Možná pojedu. Tak prozradíte mi, odkud jste? Mé království je vzdáleno přes 1000 mil a 7 závojů. Přesto jsem vlastně odvedle. A často jsme se vídali. Často? Jak tomu rozumět? Princezno! Musíte ho tak trápit. Jak znám svou sestřičku, to nejhorší teprve přijde. Princezno! Princezno!